Come on!
Come on, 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 come on
zabítka, seš moc vysoko! Thank you.
No,
Jako předbíhá to Peťa tady. To se bude stává, teď tady už je třikrát přes sprint v hlavu. Thank you.
Thank you.
Dobře. No!
Pojď, Ručelé! Cože?
smysl zase. Ne, ne, tak jsem taky. To střídá nějaký... Jo, protože abys pak netožil třeba jo, zložení nebo něco, když bude to, tak to můžeš přidat tu cítu. Ale když se určitě český budou řešit má svá, na prvou to nebude hledit pro funkcionální. Nebo aspoň česká. Tam to bude. Skončit. Hezky.
Poslala na silnici, jak mi na kvůli. No tak jenom samozřejmě to poděkování samozřejmě za celý ten triumvirát tady
určitě to z dálky sleduje Jirka Vojtěch, který má pracovní povinnosti. A říkám, musíme pokračovat dál s pokorou, protože ty soupeři 100% budou daleko kvalitnější, než byl ten dnešní. Děkuju všem. Tak Fando, jako navrátilec, jak hodnotíš naše utkání, dal jsi tam trojku, myslím. Jo, tak povedlo se to. V začátku ten výkon si myslím nebyl úplně optimální, ale pak jsme se nějak chytli od té 15. 20. minuty, si myslím, možná už dřív. A dali jsme za první poločas 5 gólů, měli jsme ještě víc šancí, škoda, že tam nespadlo ještě víc gólů. Druhý poločas, v kabině jsme si řekli, že na nás teďka asi vlítnou, bylo to tak. Trápili jsme se, 15-20 minut jsme nehráli to, co jsme chtěli, ale pak Jarda Valenta utek, dal 3. a 4. góla a bylo víceméně vymalováno. Oni už pak taky víceméně odpadli. Škoda zbytečného gólu, kdy jsme ztratili balón na vápně. Ale 9-1, já jsem si dobrý výsledek na první stránku. Tak dík, ať se daří. Děkujeme. Tak, Jarda Valenta, velmi dobrý, vynikající výkon. Čím to je? Kolik tam spadlo gólu? No, 4 týmový góly. Čím to je, se tak dařilo? Tak samozřejmě pomohla nová posila na hrotu, Fandarailu. A trošku štěstí a soupeř nebyl zas tak kvalitní, jak jsme očekávali. A zvládli jsme to jako tým. Takže se můžeme těšit na další takové výkony. Doufám, budu se snažit. Takže díky, ať se daří. Čau. Máš to odrněné. Dnešní utkání. Jeli jsme sem s respektem, protože vlastně 9 měsíců jsme nesehráli žádný mistrovský utkání, kde o něco šlo. Nebudu hodnotit ty poháry, protože to je prakticky jedno, jestli se tam prohraje 3-0 nebo se 3-0 vyhraje, takže stejně se to nikam nepíše, nic se to nepočítá. Takže a není to jedno? No, není to jedno, ale ve finále to podvědomí tam je, že se ví, že o nic nejde, takže nevěděli jsme, do čeho jdem, protože člověk nevidí žádný statistiky, nic nejní, tak jsme se měli s respektem. Řeknu, první půle docela dobrý výkon, kdy jsme si to docela dobře uprostřed strkali, naráželi. Poločas byl 5-0, druhou půli už, jestli to bylo o těch hlavách, v tom podvědomí jsme trošku vypadli ze hry, řeknu 20 minut, to byla bída. S přibývajícím časem zase jsme se vládli na tom hřišti a skóre se zastavilo teda na 9. Musíme zapracovat na tom, aby tam nebyly takový ty dlouhý, hluchý místa, kdy 20 minut, nevíme, co hrát, nedokážeme si nahrát. Pochválím Jarda Valenta, 4 góly, nová akvizice, Franta Rail, 3 góly a jinak za první poločas celý mužstvo. Tak ať se daří. Na odcházející sezóně, ať ti dohrajete. Ve zdraví, čau.